To nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, ve které se tentokrát mrkneme na nejslavnější sportovní supermanku dnešní doby Ester Ledeckou. U dcery zpěváka a muzikanta Janka Ledeckého by se dalo čekat, že podědí hlavně talent na hudbu. A možná se to i stalo. Ester jsme totiž ještě neslyšeli zpívat, ale viděli jsme jí jet na lyžích a na snowboardu na letošních zimních hrách v Pchjongčangu. Výsledkem jsou dvě zlaté medaile a tenhle dvouminutový speciál. K zimním sportům měl z rodiny blízko hlavně děda Jan Klepáč, československý hokejový útočník a dvojnásobný olympijský medailista. K lásce k zimním sportům pomohlo i to, že vyrostla v Krkonoších, kde místo školy absolvovala domácí vzdělání. Nejvíc jí ale rodiče vedli ke zdokonalování se na lyžích a na prkně, což si Ester zamilovala a podle toho taky vypadaly její sportovní výsledky. V roce 2014 na olympijských hrách v Soči se už v 18 letech umístila na 6. a 7. místě paralelního obřího slalomu a jako 19letá si vyjezdila svoji první zlatou medaili na mistrovství světa. Navíc se stala dvojnásobnou juniorskou mistryní ve snowboardingu. V roce 2017 získala cenu Mateo Baumgartena pro sportovce, kteří úspěšně kombinují sportovní kariéru se studiem na vysoké škole. Největší úspěchy ale potkala letos na zimních olympijských hrách. Nejprve to bylo zlato v alpském lyžařském závodu Super G. Asi málo kdo čekal, že Ester vybojuje i druhé zlato. Tentokrát na prkně v paralelním slalomu. Ve startovní bráně zatleskala, plácla si do helmy a o necelou minutu později definitivně vstoupila do historie zimních olympijských her. Stala se tak první v historii, která dokázala vyhrát ve dvou disciplínách zároveň na jedněch olympijských hrách. Podobně se do sportovní historie zapsali Emil Zátopek, Martin Doktor, Martina Sáblíková nebo legendární Věra Čáslavská. S poznávacím znamením lyžařských brýlí, které měla vždy, když novinářům dávala rozhovor a neměla zrovna namalované linky, po návratu z her zbourala celý Staromák. Teď jí čeká pokračování hvězdní kariéry, ale hlavně fůra sponzorů, který přinášejí ještě větší fůry peněz. Jeden z velkých sponzorů jí má přihrát dokonce 12 milionů. Tak, klobouk dolů, ale každý je v něčem unikátní. V čem válíte vy? Napište do komentů a u další topový dvouminutovky zase. Adios amigos, čus!